šáli, mě snad zrak? Je to snad zjevení tam v hloubi pode mnou? Nebo to vážně je? Můj idol! Já jsem ráno schybili něm z koule! Ty jsi Bolt, ten super pes, a jsi to tady požádá! Zpomal, ty toho psa znáš? Že váháš? Je to tady Božan! Jo, to už vím dávno. Kdo jsi ty? Jsem Bivoj. Bivoj? Dici křeček. No víš, v mým rodokmenu nemám jenom křečky. Jsem z šestnáctiny vlkodlák a mám snad i trochu z rasomáka, ale to je teď všechno úplně putná. Vždyť tu mezi námi stojí legenda. Bolt pes pro každý případ. Předběhne odpalenou raketu a laserovým pohledem propálí ocelovou desku. A co je nejbožejší, dokáže zdemolovat třeba i budovu, když použije superšťák. Počkej chvíli, ty jsi viděl superšťák? Ty mě snad pozoruješ? Že váháš, čučím na tebe skoro furt. A jak to děláš? A, teď na tom nic není. Vždyť jsem pořád tak ostražitý. Nikdo neunikne mojí detekci. Ty jsi fantom. No, když to říkáš, kámo, mrkni na tohle. Drobná ukázka tvojí techniky. Děsivý, co? Jsme jako dvojčata. Jo, děsivý. A kde máš Penny? Unesl ji muž se zeleným okem. Unesl? Ale to je příšerný! Může být ve velkém nebezpečí. Nebezpečí, já vím. Proto jsem zajal tuhle kočku. Agentku muže se zeleným okem, předpokládám? Oho, předpokládáš správně. Zavede mě k Penny. Ty jedna slizka a pijavice! To tě netrápí svědomí? Penny je ta nejhodnější holka na světě. A Bolta miluje. A Bolt je Božan. Ty jedna bestie. Jak se opovažuješ narušovat její vztah svými pikly? Chci! Já jdám počuji. Hej, pust mě na ní. Chci! Vývoji. Klídek. Máš recht. Potřebujem jí živou. My? Přesně. Bolte, byl bych ceným přírůstkem tvýho týmu. Poslouchám tě. Jsem rychlej jak blesk, reflexy, mám ostrý jak břitva. A jsem mistr v plížení. Plus, udržím v šachu tu kočku. Cesta bude zlá. Chrání mě koule. Couvnout už nemůžem. Úděl hrdiny je jít stále vpřed. Snadný to rozhodně nebude. Vážně. Varuju tě, míříme do chřtánu bestie, nebezpečí je všude. Nebezpečí, že ruk sní do ní? A máš hlad? Jako vl! Vítej na palubě! Hej, můžeš na slovíčko? Vážně nevím, o co tu jde, ale obávám se, že se nám povážlivě zvětšuje počet svoků v partě. Můj limit je jeden. Jde s námi, Micko. Ale já... Hele! Pohyb zajatče! Zbytečně ztrácíme čas! Souhlasím. Takže se porozhlédneme po rychlém autě.